království. Královna Metresa. Nelžou-li zvěsti. Na rozdíl od ní, tu nebudete mít o nápadníky nouzy. Ten lov si užijeme. No a co ty? Nic mi neříkej, ten tvůj chlapec z Aberdeenu. Colin slíbil, že počká. Dokdy? Možná do skutka už nevkročíme. Jestli to vyjde a Marie povládne. Jak jako jestli? Nenech se mýlit. Jsme tady, abychom dostali mladou královnu do hry. Spojenectví se mění. Jen musí Marie získat princovo srdce. To je František. Je úžasný. Ne, to není František. Určitě ne. Pak to bude Sebastian, králův bastard. Dianin syn. Král ho má raději. Bůh žehnej královně. Královna Kateřina. Vidím. Milosti? Říkej mi Marie, prosím. František. Hrad se mi zdá větší. Je to možné a ty taky zajisté. Je to překvapení? Ne, vždycky jsi měl z nás dvou delší nohy. Vadilo mi to, když jsme byli malí, nemohla jsem tě dohnat, ale teď... Teď ti sluší.
Co pak je? Měl jsi vidění? Teď je to jasné. Viděl jsem jeho budoucnost. Jeho svazek s Marií. Takže? Ona bude stát Františka život.